20. září se do práce cestovalo veseleji než obvykle, tedy pokud jste jako dopravní prostředek zvolili vlak a nastoupili ve Kbelích nebo i v Čakovicích, Satalicích či Kijích. Kbely spolu s dalšími městskými částmi v rámci Evropského týdne mobility totiž na zmíněných zastávkách pro cestující připravili snídani na peroně. Letos naše městská část pořádá ve spolupráci s dalšími třemi městskými částmi, tedy o jednu se to rozrostlo, už druhý ročník snídaně na peróně, kde přináší cestujícím informace o výhodách železniční dopravy plus další materiály k udržitelné dopravě v Praze. Cestující se dozví, co se stalo v projektové přípravě nového, případně v dalších záležitostech ohledně železniční dopravy. A ta příjemnější část, letos tady máme baristku, která přímo připravuje pro cestující kávu, a ještě máme jedno vylepšení vedle štrůdlu, který bychom si přáli raději ve vlaku než na silnici. Máme tu ještě linecké pečivo ve formě lokomotiv. MHD cestuju denně a vlakem o víkendech, když jezdíme s dětma na výlety, a teď teda plánuju i, jelikož pracuji v Nuslích, tak do Vršovy s vlakem. Určitě to je příjemnější spojení, než třikrát přestupovat MHDčkem. Atrakcí byl také motorový vlak RegioShark, který tento den vozil cestující zdarma po pražských železničních spojkách. Mimo jiné i v trase plánovaných linek S61 a S71, které po dokončení rekonstrukce železniční trati mezi Hostivaří a Vršovicemi propojí okrajové městské části mezi sebou. RegioSharkem jste se mohli svést ze Kbel přes Vysočany do Kijí, Dolních Počernic a pak přes Běchovice a Vršovice až do centra. Takže věříme, že to bude pro naše obyvatele zajímavá atrakce, kde zjistí, jak rychle se dovedou železnicí po Praze pohybovat. Smyslem snídání na peróně bylo motivovat lidi k cestování vlakem a ukázat jim, že vlak může být nejen příjemnější, ale i rychlejší variantou dopravy do centra města než třeba autobus či auto.